mikroplasty. Slovo, které se v poslední době poměrně často objevuje v médiích. Co to vlastně jsou ty mikroplasty? Jsou životu nebezpečné? A jsou i v našich vodách? Na tyto otázky hledá odpovědi docent Martin Pivokonský. Ono by se správně mělo říkat, že to jsou mikropolymery, protože ten plast je takový jako neodborný nevědecký název, ale ono se to vžilo a v podstatě to jsou plastové nebo polymerní částečky menší než 5 mm a do velikosti řekněme třeba několika málo mikrometrů nebo na hranici třeba 1 mikrometru. Ty menší jsou pak už nanoplasty. Plastů jako takových vyrábíme velké množství, takže se dostávají tím, jak se degradují do jednotlivých složek životního prostředí a potom samozřejmě i do vody. U té vody ještě navíc ten problém, že my je do řady výrobků přidáváme cíleně do kosmetiky, vyrábíme z toho syntetické prádlo a podobně a jeho používáním nebo praním třeba toho syntetického prádla a používáním těch prostředků osobní péče. Třeba při spechování se samozřejmě dostávají do vody, do té znečištěné, ta odtýká na čistírny odpadních vod. Tam se ne zdaleka všechny odstraní a dostávají se pak do toku. A je-li na tom toku někde třeba dole postavená přehradní nádrž, která slouží pro pitné účely, tak se pak samozřejmě mohou dostávat i do pitné vody. Tým docenta Pivokonského provedl důkladnou analýzu, ze které vyplývá, že úpravny vody jsou schopné ze surové vody odstranit až 80% mikročástic. Částice o velikosti menší než 10 mikrometrů však v upravené vodě zůstávají. Co to vlastně znamená? Jsou pro tělo škodlivé? Zatím jsme nenašli jediný zdroj pitné vody, ať už surové nebo upravené, kde by nějaké plastové mikročástice nebyly. To, že se tam vyskytují, znamená, že jsme si kontaminovali životní prostředí prostě další látkou, která v tom životním prostředí nemá co dělat, protože oni se sami o sobě bakteriálně nerozkládají, pouze degradují na menší a menší částečky. To má i etický rozměr. Já si prostě nemyslím, že je dobře, že ty částice jsou ve vodě, ať už škodí nebo neškodí. Je tam prostě ještě další rozměr. A my skutečně nevíme, jestli škodí. A je to prostě další mikropolutant, který zcela logicky v pitné vodě nebo kdekoliv jinde, v potravinách a podobně nemá co dělat. A druhý rozměr je ten, že když nevadí ony samotné, tak pravděpodobně vadí látky, které na sobě mají nasorbované, protože oni mají tu schopnost vázat na sebe hydrofobní organické látky, které pak mohou škodit při pozření té mikroplastové částice. A to z toho důvodu, že ta částice slouží jako transporter. V podstatě ty látky na ní mohou doputovat nějakým třeba cílovým orgánům, kde se mohou uvolnit a na tom místě škodit. Ale to je zatím otázka jaksi intenzivního výzkumu. Ročně se celosvětově vyprodukuje přes 300 milionů tun plastů. Problém s plasty je ten, že se nerozkládají, ale pouze degradují na menší a menší částice, až se z nich stanou právě takzvané mikroplasty. O tom, že se mikroplastové částice vyskytují i v našich zdrojích surové vody, nelze pochybovat. Existují nějaké postupy, jak tyto částice na úpravnách vody odstranit? Existují techniky, které jsou schopny tyto částice odstranit a především by se jednalo teda o membránovou filtraci. No, to jsou takové mikromembrány, které skutečně mají velikost pórů ještě třeba o řád menší, než jsou ty částice, které my dneska detekujeme nebo umíme detekovat. A ty membránové technologie, ty jsou schopny odstranit částice ještě o řád nebo i o dva řády menší. Samozřejmě to pak znamená investici do těch technologií na úpravnách vody, ale je to možné. Mimochodem, membránové technologie jsou budoucnost úpravy vody. Pravděpodobně se časem budou zavádět i z jiných důvodů, nejenom kvůli mikroplastovým částicím.